potřebujete flašek, tak si zvolte tu písničku. Jo? A radím vám teda pro začátek začněte u něčeho jako snažšího. A ani to vám nepůjde, ale nevěřte hlavně jako ten půvab jako toho tkví hlavně v tom ladění. Tak. A teď vás poprosím o maximální ticho, protože my uděláme opravdu teda absolutní unplugged jako verzi a dáme tam jako úplně bez výpomoci jakýkoliv techniky. Tak.